da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la cha, baby, so call he from. Ahoj lidi, dneska se hrajeme Lucky Block Skyward, jdeme na to. Tak já jsem vybral jeden Lucky Block už. Oh. No, tak to není dobré. Hoty, konči nepůjde na mě něco blbýho. Enter. Ježiš, ten nesou se pekeně. Jsem na to dlouhší. Já nic jiného. Nic jiného, já nemám nic. A já dostal žádný meč. Tak. Tak to je byl nak, prohrál jsem. Tak jdeme hrát zpátky, tak jsme tady. Loading the textures. Že ono to trvá. Ježíš, zase. On to trvá tak, protože ta textura, prostě ty hraky bloku, to by bylo hruze. Textura ty hraky bloku. On to pak ukážu na obrázku. Teďka vám tady vyjede obrázek. Teď. Jdeme hrát. Bereme tady všechny laky. Jdeme. To je jeden. Teďka mě to bude házet celou dobu. On má takový smůlu. Nevím, já jdu rozbalovat bloky. Trubiček s zombie, to je dobré, ale. Ježiš, tady je Solsen. A nějaký koule. Nemám moc štěstí teda. Thank you.
Ježiš. On tady odvolává. No, tak. Tak, prohráli jsme. Promiňte, jestli jsem nemluvil moc, protože jsem se soustředil, ale hrát další hru. Tak už hrajeme, já tady omlem už začal tady vybírat bloky. Ježiši, ne, těch bloků je moc. Tak to s těma bloky blokama můžu prostě dát barák z nich. Kvůli tam tomu jsem prohrál. Tak, jdeme na další hodně. To má blbý. Ten týpek. Tak to ještě umluvu, to je jedno, nevím, sportní tušna. Já se s váma asi už loučím. Já se s váma teda loučím a dejte odběr, hlavně. Napište mi do komentáře, co mám točit příště. A já se s váma prosím loučím u dalšího videa. A čau. Tak jdeme, tak jdu. Bird Machine. Check.